Jdeme, jo? Jo. Budu takový nastrojený. Ti pomoct se otevřít, nebo co? Posral. Top, to jedem, jedem, jedem. Pojďme. Tyhle pár se můžou ukázat smysl. Budu na spokoje, kde jsem zaparkoval tvůj stranu. Ještě jednou, promiň. Ještě jednou, sorry. Co jsi dělal, vole, celou dobu? No natáčel, ale... Ne, tam takhle. Jenom takhle? Od kolen spadni dolů. Já musím spadnout. Musíš říct teď, protože já jinak pole hodím frasnou, jakou nechceš. Tři. Jo, šli dva. Poli. A akce. Konec. Jak to ani nehraje.